energie zbalená na cesty. Dneska si nebudeme povídat o trankách, budeme si povídat o powerbankách. Ale o pořádných powerbankách. Když si chcete dobít mobil, není nic jednoduššího, než si vzít malou kapesní powerbanku, připíchnete kabel a můžete nabíjet vesele dál. Když potřebujete tablet, je to stejná situace, ale co když budu potřebovat třeba notebook nebo dobíjet fotoaparát, ten už přece jenom vyžaduje trošku jiný napájení, no a nebo budu chtít třeba populární LEDkový světla nebo si dobít cokoliv, jakoukoliv techniku, kterou potřebuju na cestách. No tam s malou powerbankou nevystačíš, to je jasný. Ono i z té malé powerbanky, kolikrát ten mobil nabiješ? Když je kapacitní, tak 4x, 5x a je taky prázdná. Tak, každopádně my tady máme krásné řešení od EcoFlow, což je veliká powerbanka, designovaná od borců, který dělají baterky pro Teslu a dřív dělali pro DJI, takže to nejsou žádní čučkaři, ale jsou to borci, kteří vědí, jak udělat baterky tak, aby co nejdýl vydrželi a zvládli velký proudy. Takže já tady mám dva notebooky, tablet a telefon, ne úplně náhodou, protože tady vidíte dvě USB-Cčka, každý z těch USB-Cček může dávat až 62 W, čili třeba MacBook Pro 13-palcový nebo MacBook Air dokáže krásně živit celou dobu tak jako nabíječka ze zdi. Kanonský foťáky, Nikonský, všechny ty, co mají USB-C a jdou dobíjet, tak z toho jdou přes to C rovnou nabíjet. Jsou tam 4 USB-čka Ačka, čili takový ty klasický, jak se dávali dřív k mobilům, než to Apple zrušil. No a v případě, že by i to bylo málo, tak stačí tuhle tu powerbanku otočit a máte tady dvě klasické zásuvky. To znamená, pokud máte notebook, který vyžaduje větší proud, tak to není problém, protože se sem dá zapojit. Plus je tady klasický cigareťák, který bývá v autě, takže tady máte až 96 W a dohromady tady tenhle ty umí až 600 W tyhle ty výstupy. Takže to je docela jako pěkný řešení, který právě na LEDkový světla nebo na dobití zábleskového světla nebo na kouřostroj nebo mlhostroj nebo všechny tyhle ty věci se dá použít. Takže já když budu chtít napájet světla, tak to strčím normálně tady do zásuvky. A o více nestarám. 600 W to utáhne, což je poměrně hodně. A aby to bylo co nejjednodušší, tak tadyhle je displej. A na tom displeji je vidět kapacita baterie, je tam vidět, kolik do toho pouštíš, pokud to nabíjíš, kolik z toho jde, pokud to vybíjíš, a je tam i vidět, jak dlouho ti to vydrží. To znamená, že přesně víš, že třeba máš 2 hodiny, než se ta baterka vybije. No a zkoušel jsi v praxi, jak dlouho to teda vydrží? Zkoušel jsem v praxi tady svůj notebook, který jsem si vzal na víkend na cesty, a ten notebook sám vydrží asi 10 hodin na baterku. Mě tady tahle ta obrovská powerbanka, která ho plně nabíjela při plném vytížení v Lightroomu, tak mi tam svítilo 24 hodin, že ten notebook udrží, takže já myslím, že by to mohlo být docela dobrý. Každopádně je to závislý samozřejmě od toho, kolik toho proudu z toho jde. Je potřeba říct, že EcoFlow vyrábí i vyšší modely, k těm se potom dodávají dokonce solární panely. V takový pěkný krabičce si s sebou odnesete kapesní solární panely, který nebije až 100 W. A to, když takhle někde budeš přes den, protože jak známo, krajinářský fotografové přes den spí, fotí ráno a večer, tak přes ten den si rozložíš ty solární panely, vytáhneš takový kablík, zapneš to na to a nabiješ si tady tuto, nebo teda tu větší powerbanku. A jak dlouho to tak trvá přes ty soláry? Tak to je samozřejmě závislý od toho, kolik bude sluníčka, že jo, dneska tady v tom studiu by to asi trvalo hodně dlouho. Každopádně v balení najdeš i tady k této malý USB-Cčkou nabíječku, normálně ze zdi, a nebo z auta. Takže já jsem ji třeba nabíjel v autě normálně z cigaretového zapalovače USB-Cčkem a trvá to pak 6 hodin, než se tady tahle ta krabice dobije, případně 3 hodiny, pokud se použijou 2. A to není zas tak moc, 6 hodin? To není tak moc, protože to nabiješ přes nějakou cestu. No že právě. V autě to zapíchneš a než někam dojedeš, tak máš nabito a pak ti to vydrží na den, na dva, podle toho, jak potřebuješ. Takže je to docela příjemné řešení. No, tak to je teda dokonalý. Takže jak notebooky, tak tablety, světla, foťáky, vlastně všechno vyřeším pomocí tohohle toho.
No, nebo si vezmu sebou třeba nabíječku na tuškovky, pokud potřebuju blesky. Zase jsou tady ty dvě zásuvky, takže normálně do zásuvky si zapojím tu nabíječku na tuškovky nebo na 9V, nebo co všechno budu potřebovat. Zkrátka a dobře, ve chvíli, kdy potřebuju nabíjet na cestách nebo budu někde, kde nemám úplně přístup k elektrické energii, no tak tady mám zabalenou sebou. Takže na webu Fotoškoda hledejte zařízení, které se jmenuje EcoFlow. A napište nám do komentářů, co na to říkáte. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.